Dobrý den, jmenuji se Hana Žvoldíková, působím 7 let v realitách. Dobrý den, já se jmenuji Zdenek Chumchal a pracuji ve finančním poradenství zhruba 17 let. A dnes jsme se zde sešli, abychom vám dali nějaké rady a tipy ohledně úvěru. Hlavně proto, že já mám spoustu klientů, se kterými chodím na prohlídky nemovitosti a oni řeší otázku financování. Zdenku, jaké mají moji klienti možnosti v dnešní době? Tak já ti chci poděkovat, Hanko, že jsi mě vybrala z toho nepřeberného množství poradců, abych se tady u kávy zúčastnil toho našeho krátkého povídání, které chceme poté představit nebo pustit našim klientům. Na tvoje otázku, jaké mají možnosti, tak určitě možností je spousta. Můžou jít do fronty na přepážku do jakékoliv banky, nebo se můžou svěřit do péče nějakého poradce. Já teda preferuju variantu doporučení, protože mám takovou zkušenost třeba i v oblasti řemeslníků, že když jsem potřeboval něco a hledal jsem toho člověka na internetu, tak to dopadlo tragicky, ale když jsem se zeptal třeba známých, koho by mě doporučili a šel jsem touto cestou, tak naopak hodně dobrá zkušenost. A jak je dnes složité vyřídit hypoteční úvěr? Tak já mám pocit, ovlivněno i tím, že to dělám dlouho, ale opravdu mám pocit, že je to čím dál lepší a jednodušší, protože i ty banky mají snahu prostě ty klienty oslovit, získat a přiblížit se jim. Takže podmínky, které nám banky dneska dávají, jsou příznivější, papíru, dokladů je opravdu méně, než bylo dřív a já to považuji za snadné. Super. A jak si moji klienti mají postupovat při výběru odborníka? Bych považoval za tu vrcholnou preferenci. Jestliže mám někoho doporučeného, tak to prostě otestuju. Lepší varianta než ta přepážka, dle mého názoru. No a praxe, zkušenosti, osobní kontakt, když už se setkáme, když si popovídáme, když si ověříme, jestli ten člověk jako je ve své branži opravdu doma, jestli nám dává informace srozumitelně a cítíme tu opravdovost, tak si myslím, že to je ten správný člověk. Ty jsi mluvil o tom, že je dobré, když ten člověk má zkušenosti, když já si vyberu nějakého finančního poradce. Jak já poznám, že ty zkušenosti má? Vede se někde jakoby nějaký seznam na internetu? Děláme i pojištění, já teda samozřejmě také, protože s těmi půjčkami to hodně souvisí. A ti pojistní zprostředkovatelé opravdu mají registr, který je veřejný a dá se každý člověk dohledat a tam se podle toho registru. Tam v tom registru se dá i najít prostě, jestli je v tom registru rok nebo 10. Takže takto. Dobře, takže pokud já jsem si vybrala toho správného odborníka, jak se mám nachystat na tu první schůzku? Samozřejmě přijít připravený je o trošku lepší, ale většina lidí prostě má v hlavě to, co potřebuje a dá se říct, že na první schůzce bychom s tím i vystačili. Pokud bychom chtěli víc, tak co bych doporučoval, mít ujasněný svůj vlastní investiční záměr, tedy co chci, kolik by to mělo stát, kolik by tam do toho mělo jít mých vlastních prostředků, kolik by mělo jít třeba úvěrových prostředků. A určitě vždycky u těch větších půjček, úvěrů se budeme bavit o příjmech, to znamená budeme posuzovat, zda ten klient je schopný takovou výši úvěru, jakou touží na splnění svých snů a cílů využít, tak jestli budeme schopni splácet. Takže vědět fakt poměrně přesně, jaký mám příjmy a jaký mám povinný výdaje. Těmi výdaji nemyslím veškeré výdaje, tedy kolik potřebuju na potraviny a na složenky, protože to nám většinou pokryje životní minimum, ale to, co je nad to, to znamená nějaký povinný splátky jiných úvěrů, případně jestli má nějaký výživný, předepsaný a podobně, tak tyhle výdaje. Ale to většinou skoro každý taky dá i z hlavy. A kolik stojí ta počáteční konzultace? My poradenství poskytujeme zdarma, takže a poda. Za jak dlouhou dobu budu vědět, že ten úvěr dostanu, když půjdu za tebou? Jo.
Tak já bych to rozdělil do takových dvou skupin. Pokud by ten úvěr byl do částky 900 tisíc, tak tam jsme schopni, když dneska podáme žádost o úvěr do 24 hodin, mít z banky rezume schválen, neschválen. Většina úvěrů je schválených, protože do takových, u kterých cítím, že to nemá potenciál, tak v podstatě to těm klientům vysvětlím a většinou to ani nezkoušíme. Jo? Ale to jsou prostě rizikoví klienti. Klienti, kteří mají potenciál vzít si úvěr, mají příjmy, nejsou v registrech dlužníků vedení, tak tam je to víceméně téměř jisté, bych řekl. Větší úvěry, třeba nakoupit bytu domů, tak tyhle úvěry už je potřeba byly zajištěny zástavou a tam ta procedura je trošičku delší, protože musí se udělat ocenění té zástavy a to zabere třeba týden, když si najdeme vhodného dadce, který zrovna má čas a může nám to udělat rychle. A pak ten proces v té bance, když už jsou tam veškeré podklady, zhruba tak týden, 10 dní, a dá se říct, že maximálně do 2-3 týdnů úvěr na koupi je schválen. Takže je lepší určitě ta první konzultace s tebou, zjistit si vlastně, jestli dostanu úvěr a v jaké výši a pak jít vlastně nějakým realitním makléřem na tu prohlídku, už s tím, že třeba ty řekneš do druhého dne, jestli má cenu vůbec vyřizovat ten úvěr nebo ne. Je to takhle samozřejmě lepší. Super, no to je opravdu asi optimální postup, jo, protože i spousta klientů za mnou takto chodí, aby si nejprve ověřila, jaký mají potenciál, prostě jaká výše úvěru je při jejich příjmech možná, a pak tedy hledají nemovitost odpovídající prostě možnostem jejich splátek. A máte teďka nějakou novinku? Od začátku února, že dneska je posledního ledna, to natáčíme a od začátku února se bude rozbíhat kampaň. A v kampani jsou takové plusy v podobě odpuštění poplatku za uzavření úvěru, snížení úrokové sazby, docela zajímavé. A k těm úrokovým sazbám obecně bych řekl, že je dnes úplně super doba na řešení svých bytových potřeb, protože úrokové sazby dlouhodobě teď klesaly, už několik roků klesají úrokové sazby z úvěrů. A já teda velmi rád, už několik let říkám, že jsme s úrokovými sazbama na jakémsi úrokovém dně. A ono to no, pořád je ještě niž, už fakt se člověku zdá, že už to nemůže mít prostor ještě dál klesat a pořád to klesalo. Takže opravdu i od února víme, že budeme mít opět prostě rekordně nízkou úrokovou sazbu, jako jsme předtím nikdy neměli. A to nahrává tomu, aby klienti to využili, pořešili své cíle do bydlení v tuto chvíli, protože opravdu za takových krásných podmínek to v předchozích 10, 15, 20 letech nikdy nebylo možné. Nebylo, určitě. Já taky za těch 7 let, co dělám v realitách, to nepamatuju. Ne. A dokonce je tady i ten názor, že vlastně dneska se ani nevyplatí vzít nájem, protože ten je vyšší, jak když někdo koupí nemovitost a splácí tím úvěrem, tak ta částka je vlastně nižší, jo, než by si vzal nějaký ten nájem. Jo. Takže je to naprosto tak, jak říkáš. A spousta klientů si to uvědomuje, to znamená, že sami prostě přichází s touto ideou, bydlím v nájmu, platím tam 8-9 tisíc, jaká bude výše splátky úvěru. No. Může být i míň, než on kolik platí za ten nájem. Jo? Záleží prostě od doby splatnosti, kterou si tam nastavíme. Ta doba nejčastěji bývá u těch větších úvěrů třeba 20 let, jo? Můžeme jít i na 30 let. A když někdo má potenciál, že je to schopné splatit za 10 let, no, tak si zvolí třeba 10 let nebo 5 let podle výšky úvěru. Ale opravdu, jestliže je schopný splácet 9 tisíc na nájemném, tak je jasný, že bude schopný splácet 9 tisíc úvěr. A přitom tam už třeba 20 let platí nájem a pořád mu to neříká pane. Přesně tak. A tady prostě každý měsíc umořuju něco a získávám, nebo mám proti tomu už tu hodnotu. Takže kdybych to časem prodával, většinou nemovitosti ještě se zhodnocují v čase na ceně, takže
určitě jako dobrá rada jít do toho. I teď je třeba dobrá doba koupit nemovitost, protože i ty ceny těch nemovitostí jsou na samé dně. Takže je dobré něco koupit jenom třeba na investici. Tak, jako potkávám se s tím často, že klienti kupují byt, do kterého oni neuvažují, že by se chtěli stěhovat, protože souhlasím s tebou, že to je jedno z nejlepších penzijních připojištění, no. Protože to, co prostě stát, jakým způsobem podporuje to penzijní připojiště, jak to je docela prostě, nechci to nějak jako snižovat, ale neadekvátní. Narazil od toho, když si člověk v produktivním věku pořídí třeba tu nemovitost a pronajímá ji, tak oni v tom nájmu třeba za 20 let je schopný splatit a pak se třeba dostane do toho důchodového věku, on to může dál pronajímat, ano. A jestli to pronajímá třeba za 8-10 tisíc, tak prostě on dostane 10 tisíc důchod a druhý 10 tisíc má vlastně tímhle způsobem, takže úplně super. To jo, to určitě. Dobře, Zenku, tak já ti moc děkuju za dnešní rozhovor a jaké podklady budeme potřebovat na vyřízení úvěru, to si budeme povídat v druhém videu, takže děkuju moc. Já si myslím taky, že už to bylo docela dlouhý, takže souhlasím s tím, aby jsme to trošku rozdělili a ve druhém videu bychom se koukli na ty podklady. Děkuji.